Strana 6, cvičení 1, přečteme si zadání. Rozhodněte, zda délka úsečky AB rovná se 1 cm 9 mm. Správnou možnost označte křížkem. Tak vidím zde tři úlohy a úloha A, tak je to. No, 1 cm 9 mm. Ne, 2 cm 9 mm, takže tady ne. A pokud bych to chtěl zapsat správně, tak délka úsečky tady. T, a, délka úsečky AB rovná se 2 cm 9 mm. To by bylo správné, ale pokud se ptám po tomhle, tak to není dobře. No, úloha B. No to nemá nulu na krajním bodu. To nevím, kolik měří. To vůbec nejde. Úloha C. Nula je tam, kde má být 1 cm 9 mm, tak tato úsečka je správně změřená a odpovídá zadání. Délka úsečky AB rovná se 1 cm 9 mm. Zkontrolujeme, máme to dobře. Takže jsme si procvičili přesné měření úsečky.